Která strouhalka je lepší? Já. Já. Brno nebo Praha? Praha. Brno. Největší slabina mužů? Muži. Oni sami, jo? Věříte horoskopům? Vůbec. Jak kdy, když je milej, tak jo. Romantika nebo akce? Romantika. Romantika. Kafe nebo čaj? Kafe. Kafe. Trenýrky nebo slipy? Trenky. Slipy. Vo život nebo vo hovno? Vo život a pak vo hovno. Jo.